Jede hříbě, je to magor, jede na pole, má detektor. Jede hříbě na poklady, zůsy, boty, všichni umřou smrady. Johnny celý pole rozkope, mince vykope, díry nezakope. Ožánek si kapsu namastí, helrama zachrastí na holku povětrnou. Kriminalita, kriminalita, kriminalita detektorářů. Kriminalita, kriminalita, kriminalita detektorářů. Čus, tak tady máme krásné letní ráno. Já jsem tady u brambůrek, už nám docela povyrostly. No a tady jsou takhle ty pásky podél a já to zkusím nějak propípat, no. Tady nic nerostali, tady nějaký rozbombardovaný, no. Bude se tady asi blbě chodit. No nevadí, no. Čas trochu máme, tak si tady lehce pípneme a třeba něco padne. Necháme se překvapit. První signál, který máme hnedka. Jak to tak chodívá, ty kráso, teď jsem si málem zlomil nohu. A tady znova. Co to je za šutr? No tak tohle je nějaké tvrdé, ne? Sakra. Ale jo. Ale loupš už to je měkčí. Aha, to jo. Tady je něco jiného v zemi ještě. Tak si vykopeme tohle a prozkoumáme oba ty signálky. No počkej, nejdřív ten první, ale. Kde to máme? To bude asi bordílek. Hele. Je to mince, to hustě. První signálek, opět mincička. Vypadá to na jednohalířek, krásný, voněvej. No jo, bude to on. Jednohalířový šampion. Takový asi horší stav. Dočistíme asi až doma. Ale dobrý to, mince, super. Se odložíme a co ta druhá věc je hnedka. 30 centiáků vedle toho. Dobrý, kdyby to byla taky mince. No fakt, že jo, to si děláš srandu, to. Takhle byly vedle sebe, to jo, dvě mincičky, dvě malý, tohle to vypadá na... Na. Pěťáček, první republika, nebo pět desetinek, Rakousko, Uhersko, nebo Rakousko. No, první republika asi očistíme možná, super, to. Jo, pěťáček a jednohalířek hned takhle vedle sebe na úvod, pohodička to, jsem spokojený. No, jsem tady měl takový nic moc signálek, ani jsem to nechtěl kopat, ale řekl jsem si, co kdyby, no. Hele, taky že jo, to jako mě to ve skrytu duše napadlo, nebo ve skrytu mysli, no, to je jedno, že by to mohl být arzen bronzáček, takovýhle ošklivý zvuk, a taky že jo, takový malej. Bez očka, ale... ale pohoda to. Arzen bronzáčky máme rádi. No, dobrý. Tak si jdem pro nějaký větší třeba. No jo, tyhle kraje polí, ty sypou. Další signálek je tady. Tudle vedle mě zastavilo nějaký auto, když jsem takhle hledal na kraji pole. A hrozně dlouho na mě ten týpek koukal. A pak začal to volat telefonem. Já jsem měl za to, že volá policii, už jsem jí fakt očekával. Ale policie nakonec nedorazila, no, tak nevím, co tam dělal. No. Tato hrouda mi zní v celku mincovně. Hele, a už taky vypadlo. Zase nějaký... To může být, no.
pěťáček asi, no, pět desetinek, nevím, jestli to budu čistit. Asi ani ne, ale dobrý, pokud ty mince prostě padají, sice malinkatý, ale padají, takže to je základ. To už trochu sklidníme, ne? To jsem tady fakt chviličku a zase další docela mincovní signálek. Hele, tentokrát už to bude větší penízek. To je padíček, no jo. Padíček, asi třetí republika, nějaký ten rok 47. My nám trošku ošmrdláme. Takže peněžní smršť, ne takhle po ránu. Dobře, dobře, zlobím se. Tak já nevím to, buď ten slimák sežral nějaký koft, jo? Nebo je to pod ním ten nález. Tak slimáku tebe dáme stranou. Slimáky zásadně nezabijím. Jsou to škůdci, ale každý má právo se nažrat, ne? To bude ten podslimákový signál. Hele, plombička snad. No, ale nic moc na sobě nemá, nevadí. Každé olovo se hodí. Až nastane olověná krize. Dobrý. No, další docela silný signálek. Mě z toho vyndávání telefonu bolí ruka. No tak to netoč, že? Možná by někdo namítnul, no. A na co byste se pak koukali před spaním, co? Na večerníček. Co mám z toho vykoukne, vymňoukne. Tady nic. Hele! Zlato, echt gold. Korunečka krásná, libová, socialistická. No dobrý, větší mince první, rok 64, to je vzácná určitě, super. Tak tomhle signálku jsem nejdřív nevěřil ani nos mezi očima, ale kopal jsem si kopal. A máme tady nějakou hranu. Co to bude, nějaká mrtvola krásná? Nebo první dvouhlerek dnešní? Jo, dvouhlerek. Hurá. To jsme čekali na kluka zelenýho. Horší stav, ale nevadí. 1912. Dobrý, padá to. To bude prach a broky. To zní docela dobře. Morse z hadry. Starý nadávky byly stejně nejlepší. Pro pět ran do čepice, nebo tak nějak ještě se říkalo, ne? Co to bude u Jovyše? Co to bude u Jovyše? Haha, pan Mincejt obecný. Takhle bych řekl, že to bude deseťák, první republika. A takhle bych řekl taky, že to bude deseťák, první republika. Očistíme si ho. Dobrý. No nic moc, no, taková mrtvolka. No jak padá to tady solidně, ale toho místa tady není moc, no, u těch brambor, takže nevím, co tady ještě tak bude. Chtěl bych určitě nějakou větší minci, no, starší, nějaký ten krejcárek aspoň. Uvidíme, co nám tady brambory nabídnou. Je to tady. Vidím tady nějakou větší minci. Jestli to bude krejcárek 1800 nebo něco podobného. Ježíš, zrovna mrtvolka nějaká. Nicméně hlava tu vidět je, takže to bude krejcárek 1800, no. Škoda stavu. Neuděláš nic. No, dobrý. No, jsem to u frekventovaného místa. Tak se mi tady nechce moc točit, ale signálky padají dost a tohle skoro vypadá jak na nějak. A
Tohle skoro vypadá jak nějaký čtvrt krejcárek nebo něco takového. Nějaký starší drobáček, co? Se trochu čistíme, se tam něco uvidíme. No, čtvrt krejcárek 1816, ale mizernej stav, no, nevadí. Teďka mi trošičku zamrazilo, jo. Povrcháček. A ne, takhle z výšky vidím tyjo, něco docela zajímavého, jo. Přímo takhle to tady leží, jo. Vidíte to tam? Přímo takhle to tady leží, jo. To si děláš srandu. No mazec, jo. Jako stříbro, to je jasný. A nevím, jestli to může být z náušnice, nebo na krk, jestli to bylo. Nebo to někde viselo na nějakým šatlénu, něco takového. Každopádně to nepoškozený, fakt masakr, to. Fakt masakr, to. Takovýhle povrcháček jsem teda ještě nenašel, to. Stáří, jaký nevím, ale jako úplně nejnovější to fakt nevypadá, no. Podle toho stylu té výroby, jak tak na to koukám. Ale datovat si asi netroufnu. Každopádně super, no, možná to ještě trochu očistím, kouknu, jestli tam bude punc nějaký. Super, to stříbro takhle na brambořišti. Na zec. No, tak vypadá to, že punc tam není. Tak on by to fakt mohlo být docela starší, jo. Pecka to. To má fakt radost, takovouhle věc jsem ještě nenašel. Mazec, no. Tak jdem dál, třeba ještě padne něco pěkného. Super. Ale když jsem tady vydláp nějaký kolečko takového, no kolečko to, předmět vejcovitého tvaru. To je jako svátostka, který upadlo očko nebo co. Jako vypadá to, že tam je nějaká paní, co drží nějaký děcko. No, on to může být tam nějaký ozdobný plíšek, co někde byl nalepený nebo něco. Každopádně asi tam je Panna Marie. S Ježíškem trochu to očistíme, no, ale asi sežranost to bude. Dobrý. No je tam ale ježa, dokonce je vidět, jak se na nás tlemí. No já si nemyslím, že to je svátostka, fakt si myslím, že to byl prostě jakoby nějaký kování, který byl vsazený v něčem, nalepený nebo něco, taková ozdoba. Tak super, to jsem ještě nenašel. Tak mi padla plombička, dokonce tam je vidět ten znáček RU. Tak to mě vždycky potěší, paráda. Na druhé straně nějaký číslo, no asi mlýnská trojka. Dobrý. No, bude to ještě něco pěkného. No, asi knoflík. Má na sobě aspoň něco. To trochu to vypadá, že jo, ne. No, má z nějaký haluše. Jo, nějaký kříž tam bude, ne? To se možná očistíme. Dobro. No, tak já tam vidím nějaký překřížený kladívko a krumpáček. No dobrý, to bude asi hornický knoflík. To mám zatím asi jenom jeden hornický. Druhá strana je taková trochu zdobená s očkem, takže hodička, dobrý knofl. No, jinak času už moc nemám. Dneska to byla jen taková rychlovečka, ale docela vydatná. Tak si dám ještě pár posledních signálků, nebo třeba jenom jeden, nevím, jak to bude padat a půjdeme domů. No, tady máme nějaký hřovoucí povrcháč, tady v plevílku. Koukneme se na něj. Hele, je to asi malý penízek. Asi to bude 5 desetinek. Očistíme, no. Dobrý, jo, bude to 5 desetinek. Třeba nebude zase tak špatný. Super. No dobré je, rok 85, docela zachovalej. Pohodička.
Takže by jeden z těch posledních signálků. Uvidíme. Zatím moc nevím, co si pod tím mám představit. Asi to bude trošku hloubš. Jsem myslel, že to je mince, ale to vypadá, že to je knoflík. To je nějaký možná, že už je stříbrnej. Jenom, že tohle je oddělený od toho zadku. No, vypadá docela stříbřeně teda. Všechno tady bylo vyplněné, to nějakou srágorou, ten vnitřek. Tohle si každopádně očistit, to vypadá zajímavě. No, tak dámy a pánové, máme tady stříbřený erbovní knoflíček, libovej to. Jsou taky dva pejskové, uvnitř erbu kormidlo, nevím, co to je za erb. Jako škoda, že je takhle vykorodovaný a vody to odpadlý, ale aspoň, že jsem ho našel takhle pospolu. Takže zkusím tohle to nějak vyčistit a nějak to tam asi přilepit aspoň, abych ho měl takhle komplet, no. Takže to je paráda. Možná teda poslední nález, no. Ještě si tady projdu pár metrů a už pak asi půjdu. Takže bombička. Stříbřený erbovní knoflík, no. Je to zatím můj asi druhý nebo třetí, možná, nevím. Super, no. Blištivec. Tak jo, tak úplně poslední signálek, ale nikomu to neříkejte. To je zase napínák, hele. A bude to asi mince. Hukot. Mincí jsme začali, mincí končíme. Asi první republika, deseťáček. Nebo ne. To vypadá na nějaký půlkrejcárek. To je hustý to. Je to půlkrejcárek 1851, to ale já tyhle tady moc nenacházím teda. Ty jednokrejcárky ty padají docela často, 1851, ale půlkrejcárky ty teda moc často nevidím. Tak super. Krásná rozlučková mince. Tak jdem dom. No a už to zabalíme. A dneska teda pohoda. Ten stříbrný šperk, s tom mám velkou radost. Nic takového jsem ještě nenašel. Ten luxus teda. No jinak takový docela klasický nálezy, no. Mincičky, bordílky. Ten knoflík vlastně erbovní, ten je dobrý. Takže dneska pohodička. Byla to docela rychlovka, takže krása, paráda, čau.